Dobrý večer, milí sedmikráskoví diváci. Tak už jsme zase u vás. Ve vašich mobilech, ve vašich počítačích, ve vašich tabletech, ve vašich chytrých televizích. Zdraví vás Jiří a Jiří. Ahoj Jiří. Ahoj Jiří. Ahoj Jene. A zdravíme Jena. Ahoj Jiří. Jan Píšala, náš dnešní host. Honza má dneska, díváš se na nás tak jako, že úplně si nejsi jistý, co tě dneska čeká. Ne, já si nejsem jistý sám sebou, obecně, takže jako já se tohle dívám neustále. Ale my nevíme, co nás všechno čeká. Ještě vlastně tomu. Úplně ne, protože dneska to bude hodně na tobě, na tom, co se dá vypozorovat z oblohy, zejména co se týká planet. Budoucnosti. A budoucnosti. No. Tak teď jsou dobře vidět Jupiter a Saturn, tak. Že jo? Pokud se člověk chce dělat na oblohu a chce vidět něco víc než jako hvězdy a souhvězdí, což jako je hezké, ale není to zase až tak úžasná podívaná, tak vlastně vděčným cílem je měsíc. Ten budeme příští týden probírat s Pavlem Gabzdilem, ano. Ale také planety. A ty jsi ten náš planetolog. Opravdu? Ano. Od teďka? Ano, od teďka. To se losovalo, víš, takže... On zapíšel, je totiž vedoucí našeho astronomického departamentu, Hvězdárna Planetáda Brno, se specializací na planety. No, jenom tak. Abyste teda věděli, že už takhle všechno dopředu víme, i že příští týden bude Pavel Gabzdil a dneska tak jako občas vysíláme tady vlastně z malého planetária, ale přetáčíme, protože zde přítomný Jiří je teď dlouhodobě pryč, v podstatě celý Jiří je není, takže my dneska natáčíme vlastně v půlce září, tak kdyby se něco náhodou změnilo. Takže tak třeba zmizí Jupiter. Třeba, že zmizí Jupiter, nebo zmizíš ty úplně, že jo? Nebo já, nebo Honza. Tak přeji se udělat karetní stolek, aby to vyvolalo. Ano, důfru. Přesně tak. Takže přetáčíme. Takže kdybyste nám napsali do komentářů, tak vám za to moc děkujeme. Ale odpovídat na to teda živě nebudeme, protože tady živě nejsme. Tak. Ale Honzíka tady máme proto, že se chceme bavit o planetách, o respektive o tom, že planety jsou snadno pozorovatelné nejen očima, jako svítící body, ale také malými dalekohledy nebo většími dalekohledy. A on je specialista na to, co na těch planetách je vidět. Hmm. Jak jsem říkal, je šéfem našeho planetárního oddělení astronomického departamentu. A vzhledem tomu, že vlastně teď večer nám krásně svítí nejdříve Saturn a pak se přidá Jupiter, takže dvě planety, které velmi snadno najdeme, ten Saturn vlastně už po západu Slunce nízko nad východním obzorem a já nevím, o hodinu a půl později vlastně vyjde i Jupiter. To jsou dva krásné cíle a navíc to jsou vlastně planety, které jsou nejzajímavější na detaily. A ještě nezapomeňuji ráno vidět Venuše. To jo, ale na té Venuši už toho tak moc pozvatelného není. Dobře, že? Takže začneme Saturnem? Nebo Jupiterem? Začneme Jupiterem. Dobře, Jupiterem. Protože to je největší, je to král. Tak. Kralomoc se tomu říkalo, že jo? Jakže? Kralomoc. Kralomoc nebo moc? Moc. Takže to je královská planeta. Aha. Tak každopádně já děkuji za uvedení do nové funkce vedoucího astronomického departamentu. Ráda se stalo. Jistě odrazí platově, že jo? Ano, poklesem. Ano. Tak já jsem si tak myslel, že se mi uleví obecně, výborně. Ne, tak díval se správně na mě, jako kdybych já rozhodoval o tvém platu. No to tak není, já jsem si myslel, že tady... Jasně, to my každou neděli si tak rozhodíme tady s Jirkou, jako kdo by mohl kor brát. Já jsem si myslel, že říká, že Jirko, odhalil s nás. Dělat. Ne, vraťme se k Jupiteru a vraťme se k planetám. Začneme Jupiterem, protože na něm je určitě vidět malými dalekohledy zdaleka nejvíc, což si myslím, že Jirka potvrdí, protože když jsme u pozorování planet, tak si myslím, že co se dalekohledu týče, tak toho Jirka tady napozoroval ještě výrazně víc, než my dva tady dohromady. Protože já jsem šel planety pozorovat v době, kdyby stačí nebyl na světě. Ale Jirka je totiž starý. To tak. Ano. Ale a navíc já jsem z analogové doby, kdy to vlastně jinak nešlo, že jo? Protože vlastně dneska máme různá digitální vylepšení a možnosti, ale vlastně já, když jsem se začal věnovat astronomii, což bylo tak jako řekněme polovina 80. let. Jako no prostě někdy po druhé světové válce. Ano, jasně po druhé světové válce. Tak vlastně jediná možnost, tak jako jak vlastně pozorovat planety, bylo pouhýma očima, nebo respektive s daleko ledem, ale očima. Fotky se moc dělat nedali, protože to bylo všechno rozmazané na těch fotografiích, takže se ty planety kreslily. A já jsem kreslil prostě, jsem šmrdl, jsem to říkal, šmrdlání planet, tak jsem šmrdlal jsem planety. On zase tady dívá tak úplně jako, že by zamáčkal, že je ho tě líto.
Ne, mám pocit, že bych poslouchal třeba jako Cassiniho, víš, nebo prostě Galilea, úplně v toho, jako v ta historie příští na všechny strany. Ano, tak jako ano. Tak zatím se naši diváci už po 10 minutách toho dozvěděli hodně. Ale příští budeš teďka ty hlavně, ne? Asi tak já zkusím příštit s Jupiterem. Tak Jupiter teď bude v říjnu pozorovatelný lépe a lépe, protože na počátku listopadu se ocitne v opozici se Sluncem, což znamená, že planeta bude pozorovatelná po celou noc od západu Slunce až do jeho východu a Jupitera najdeme už po setmění nad jeho východním obzorem, potom postupně bude kulminovat nad jihem. A je to planeta velmi vděčná, protože když si vezmeme na pomoc nějaký menší dalekohled, klasický trader, nějaký třeba 10x50, a bude dobré, když si ten trader o něco opřeme, aby se nám nechvěly ruce, tak vedle Jupiteru budeme moci pozorovat vedle toho světlého kotoučku několik nápadných bodů, které budou vypadat jako hvězdičky. A to jsou, Jirko? Měsíce. Správně, to jsou... Galilovské měsíce. Galilovské měsíce, děkuji. Které svým vlastnoručně vyrobeným dalekohledem už někdy v roce 1610 na počátku ledna objevil Galileo Galilei. Oni jsou celkem čtyři, které on tehdy byl schopen rozlišit, proto se tedy této čtyřici říká Galileovské a jsou natolik jasné, že bez problémů spatříme i menšími přístroji. No a co je důležité, tak ty měsíce obíhají kolem toho Jupiteru poměrně rychle od několika desítek hodin do tuším, že 2 týdnů nebo 3 týdnů jsou ty oběžné doby. Zkrátka noc za nocí můžeme pozorovat na těch Jupiterových měsících znatelný pohyb. Ta konfigurace se mění, takže to je takový velmi vděčný cíl a je to prostě vidět na první dobrou. Vlastně toho, že se ty měsíce pohnuly, si můžeme snadno všimnout už s odstupem jednotek hodin. Takže takto nám ukáže Jupiter malý dalekohled. Tak, ještě to skočím, ale ten Jupiter má těch měsíců mnohem víc, že? Tak kde jsou ty ostatní? To můžou taky vidět? Řekněme, že s rostoucím průměrem dalekohledu budou postupně přibývat i další. A malý dalekohled, to je ten triedr, jo? No, ale tohle, co tam teďka vidíme, ten obrázek, to není triedr, že jo? Tohle je jakoby už nějaký menší, jako, to je lidoskop, jako řekněme. Řekněme, že to je dalekohled do průměru objektivu nějakých 80 mm, takže třeba nějaký menší čučkový dalekohled. Ale když si představíme, že se nám ten obrázek zmenší a bude trošku titěrnější, tak nám to nějak podobně ukáže dneska i ten trader. A no, dejme tomu, že takto bychom to mohli vidět. Mistr obrazu. Tak a těch měsíců by tam mohlo ještě trošičku přibýt, protože Jupiter jich má mnohonásobně více. Jsou to desítky měsíců, ale jako dalekohledy těmi standardními uvidíme vždy spolehlivě ty galileovské a pak pár měsíců ještě ukážou ty velké dalekohledy, ale není to tak, že bychom jich mohli pozorovat třeba desítky z toho celkového počtu. Jo? Na to jsou ty měsíce už příliš malé. Kolik a příliš slabé. Já si myslím, ke stovce, ne? No. Tak. Ale většina to jsou takový smeti, že? Jako, to jsou malinký jako, věci, které jsou pozvatelné, buď jenom nějakými, no vlastně očima ne, že? Jako, myslím, že očima je tak amalta a ještě viditelná, potom ještě něco, ale to tak jako končí ostatní na fotografiích, anebo vlastně díky elektronickým kamerám, že? Jako, nebo vlastně sondám, které tam letěly. No tak, ale jako na těch měsících vlastně kromě toho, že to jsou zářící body, nic není vidět, ne? Ne. Dalekohledy rozhodně na měsících nic neuvidíme, zůstane prostě u toho, že vypadají jako drobné hvězdičky. A tím pádem nezbývá, než se zaměřit na ten Jupiterův kotouček. Ono už to bylo vidět na tom předchozím, na té předchozí ilustraci trošičku v náznaku, že je pruhovaný. Mm-hmm. A to už ukážou i ty malé dalekohledy. A dá se říct, že s rostoucím průměrem objektivu bude těch pruhů na Jupiteru postupně přibývat, protože jak posluchači a diváci sedmi krásek určitě ví, tak Jupiter je plynná obří planeta, takže je obklopena velmi hustou oblačností. Ta oblačnost je poměrně barevná a je uspořádána pod vlivem té rychlé rotace planety do rovnoběžných pásů. No a některé z těch pásů začínají být vidět už v těch menších dalekohledech. Tak toto je obrázek Jupiteru už v nějakém velkém dalekohledu. Řekněme, že takto by mohli za velmi dobrých podmínek vidět Jupiter, dokonce i návštěvníci brněnské hvězdárny v tom našem největším dalekohledu, který máme k dispozici, ale řekněme, že to je velmi, velmi kvalitní
stav ovzduší pro pozorování. Takže tam vidíme, co tam vidíme, ty pruhy, že jo? Takže rovnoběžný pruhy, tak? Tak, začneme u toho, že tam je vidět dvojice takových mohutných rovnoběžných tmavších pásů, oddělá tmavou prolukou. Světlou prolukou. Pardon, světlou prolukou. Podstatné je, že u toho pozorování planet se vždycky zaměřujeme na malinkaté, velmi droboučké detaily, které mají typicky pod jednu vlastně úhlovou vteřinu. A tím pádem jsme vždy velmi limitováni takzvaným seeingem. To je neklid pozemské atmosféry. Dá se říct, že bychom to mohli lidově označit za chvění toho pozorovaného obrazu pod vlivem neklidu té pozemské atmosféry. No a tady ten seeing, to chvění nám ten obraz té planety v dalekohledu doslova rozmývá. Je to trošičku podobné tomu, jako bychom se na nějaký obrázek dívali třeba pod vodní hladinou nějakého tekoucího třeba potoka. Tak se tak jako různě mihotá, občas tam zahlédneme ty kontury jasněji, občas ne. No a to je vlastně největší omezení pozorovatelů planet tady v České republice, protože ten seeing je tady poměrně špatný a dá se říct, že do roka máme pouze pár třeba desítek nocí, kdy jsou ty podmínky mimořádné a můžeme těmi dalekohledy na těch planetách vidět těch detailů velké množství. Každopádně, pokud bychom měli ten seeing dobrý a dívali se na Jupiter, tak můžeme vidět tedy tu pruhovanou strukturu a můžeme se taky všimnout toho, že ten kotouček toho Jupiteru není úplně dokonale kulatý, ale že je trošičku sploštělý. To je pod vlivem toho, že ta planeta rychle rotuje. A navíc, jedno z 10 hodin se otočí, ne? Přesně tak. A navíc je tedy tvořena plynem a potom hlouběji skapalněným plynem, takže dá se říct, že je tvárná, takže ta rychlá rotace vede k tomu, že ta planeta se trošičku sploští, je zkrátka na rovníku širší než na pólech a to je věc, která je viditelná už v malých dalekohledech. Já mám pocit, že ten poměr je nějak 15:16. A kdyby jsme se podívali do Jirkových deníků astronomických, tak bychom zjistili, že si tam to sploštění určitě jako svědomitý pozorovatel zanesl a že nekreslil tedy Jupiter tak, že obkreslil pětikorunu, ale že tam prostě zanesl to sploštění. No, protože já jsem měl takovou šablonu sploštělu, jako proto jsem jako to kreslil. Jo, takhle, jo, že jsi jako na to vystřihl speciální. Z takového plastový, co to podložka v podstatě rysovací, já tam si se jako skalpelem vyřízl jako ten, tu elipsu v podstatě, tak jsem si to předkresloval. Jako Jupiteroid. Jako. Ale protože jsem skutečně jako kdysi byl pozorovatelem, tak vím, že vlastně ty pásy, co si, jako, které jsme se vykládali, které se ukazoval, tak oni vlastně mají různou strukturu, že to není jako by rovnoměrné, že tam jsou i různé větší, menší skvrnky a podobně. A proč vlastně tam teda jako ty jako pásy jsou? Víš to? No, jak vznikají, jako proč je Jupiter flekatý, proč tam jsou ty barvy? Jako? No, ono to je tak, že v oblasti těch světlých pásů, tam, kde je to světloučké, tak tam ten plyn z toho nitra té planety vlastně stoupá vzhůru. Tam je výstupní proud mohutný a ty látky, které jsou obsažené v tom výstupném proudu, vlastně začínají při tom výstupu, tak jak se ten plyn rozpíná, se ochlazovat a dochází k tomu, že úplně nejvýše v těch oblačných patrech postupně vymrzají ty látky, dejme tomu třeba čpavek, do světlounkých ledových krystalků. Takže tam je vlastně konvektivní výstupný proud, ten materiál z nitra Jupiteru, který je ohřátý, protože Jupiterovo nitro je teplejší než ty vnější oblačná patra, tak on vystoupá nahoru, rozepne se, ochladí, dochází tam tedy k tomu vymrznutí té látky do ledových krystalků a tam, kde jsou ty tmavé oblasti, tak tam naopak ten materiál postupně zase klesá dolů, ohřívá se a tím pádem taje nebo vlastně sublimuje a získává buď tedy čiré zabarvení, nebo se stává průhledným, anebo se prostě obarví trošičku jinak. Takže my se v oblastech, kde jsou ty tmavé pásy, díváme hlouběji do té Jupiterovy atmosféry a protože Jupiterova atmosféra obsahuje i třeba fosfor a síru, tak je na snadě, že ty látky, které tam vznikají, jsou obarveny právě fosforem a sírou, zatímco tam, kde se díváme v oblasti těch tzv.
takzvaných zón světlých, tak tam naopak hledíme na ty vrcholky těch oblačných pater a tam nám vlastně ta vrstva těch vymrzlých ledových krystalků brání ve výhledu. No a protože ta planeta teda rychle rotuje, tak proto je vlastně ta atmosféra uspořádána do těch rovnoběžných pásů. Že jako na Jupiteru furt jako prší? Nebo sněží spíš. Nebo sněží. Ne, to se říct nedá. Tam spíš jako určitě tam nějaký typ jako kapalné fáze v té atmosféře postupně se samozřejmě bude objevovat. Ale když říkáš, že to vlastně jako furt takhle jede? Ale já bych asi neřekl úplně, že tam musí být ty klasické srážky, tak jak si představujeme, že tam prostě najednou začne pršet. Spíš si myslím, že ten materiál pozvolna vlastně klesá. A třeba, usazuje se třeba, tak, no, spíš třeba být, ty krystalky jako besublimují. To znamená, že přejdou rovnou z té pevné fáze do té plyné. Oni se nemůžou usazovat, protože tam není pevný povrch, že? To je pravda. A takže je to vlastně jako neustálá cirkulace nahoru dolů a neustálá rotace ve smyslu rotace planety. Jo, to určitě musíme změnit, že kromě těch pásů je tam takový pojem nebo takový útvar, že jo, který možná jako mnozí znají, ale neví, co to přesně je. Velká červená, mně se říká velká rudá skvrna. Je to tak, když se tam vrátíme, ten obrázek toho Jupiteru v zorném poli. No Michale, ukaž nám tam ten obrázek, tak, prosím. Ona tam bude v náznaku vidět. Já jsem to záměrně se snažil stylizovat ty obrázky do toho pohledu vlastně dalekohledem za průměrných, pardon, ne za průměrných, ale za dobrých podmínek. No. Tak ne, to jsme skočili na jiný obrázek, vrátíme se ještě na ten původní. Tenhle zapomeňte rychle. Tak, tenhle potřebujeme. Tak. A je tam tušit. Je tam tušit, když se diváci zaměří na tu jižní polokouli směrem doprava, tak tam prostě takový nějaký jako prazvláštní flek vidět je. Je možná tam trošičku vidět i náznak nějaké barvy. A to je vlastně největší bouře ve sluneční soustavě, to obrovská anticyklóna, která se v Jupiterově atmosféře vyskytuje určitě po několik set let. My nevíme, jak přesně dlouho tam je. Protože Cassini pro něco znamená, nemyslím. Protože ty první pozorování už jsou někdy ze 17. století, jenomže potom nastalo období, kdy ta velká červená skvrna přestala být pozorovatelná. A to má dvě vysvětlení. Buď to byl jiný útvar, který se prostě rozpadl, ztratil se, a nebo to byl útvar, který dočasně jenom nějakým způsobem změnil svou nápadnost, barevnost. Já tam mám jenom pro srovnání obrázek tří podob Jupiteru s nějakým časovým odstupem a na tom obrázku je vidět, která se měnily zabarvení jednotlivých útvarů na Jupiteru. Měl by tam někde být, Michal ho musí chvilku pohledat. Tři obrázky Jupiteru s vymizením jednoho z těch pásů. Tak ještě možná bych stál za to říct, že vlastně ta skvrna, že vlastně průměr Jupiteru je 11 kotoučků Země, takže ta skvrna je vlastně větší než celá naše planeta. Že? Je to tak, je to tak. Ona se vyvíjí. Ona se dříve... A pohybuje se vůbec jakoby, nebo je na jednom místě? Ona se vlastně, je tak jak kuličkové ložisko, ne? Přesně se tak. Na těch animacích je to vidět jako, jak tak. To jako... Aha. Jo, jako, tady je to vidět. Tady je to hezky vidět. A tady ale furt je na jižní části. No to jo. Ona je pořád přítomna na jižní polokouli. Ale co jsem chtěl tady na tom obrázku ukázat je, že ta barevnost Jupiteru se může i v poměrně krátkých časových odstupech výrazně měnit. A tady na té ilustraci reálných fotografií Jupiteru jde krásně vidět, jak v květnu roku 2010 z ničeho nic vymizelo zabarvení toho jižního pásu. A díky tomu se ta skvrna stala mnohonásobně nápadnější. My jsme ji mohli pozorovat i mnohem menšími dalekohledy. Ale co je důležité, tak možná k něčemu podobnému mohlo dojít i v minulosti. Ta skvrna mohla jednoduše vyblednout a mohla být zanořena v té Jupiterově atmosféře i nadále. Takže je možné, že prostě zkrátka ji tam pozorujeme od úsvitu pozemské teleskopické astronomie a je to zkrátka jeden a ten stejný útvar. Ale co je taky zajímavé, je, že ta skvrna se třeba mění co do proporcí. Ona je pořád obrovská, ale zatímco v době, kdy třeba kolem Jupiteru letěly sondy Voyager v 80. letech, tak od té doby se ta skvrna z toho protáhlého tvaru nebo velmi oválného tvaru změnila spíš na tvar už téměř okrouhlý. Takže ona se v jednom tom rozměru v té délce se trošičku jako smršťuje neustále. Každopádně je to jeden z tlakových útvarů v Jupiterově atmosféře, který můžeme pozorovat. Tam jsou i další, jsou tam nejrůznější třeba světlé cyklóny, ale ta skvrna je rozhodně nejnápadnější. No.
Tam je na těch snímcích vlastně tyhle, já bych řekl, že ten prostřední z toho května 2010 tak odpovídá tomu, co skutečně člověk vidí dalekohledem, jako tou dvacítkou. Ale jako je tam vidět, že skutečně ta skvrna, myslím, ta velká červená skvrna, tak někdy je obklopená, že jo, takým bílým lemem, jindy naopak šedivým lemem, že tam skutečně jsou, je to dynamický jev, který se velmi rychle mění, protože to je vlastně v průběhu, že jo, dvou let jenom. A já si teda pamatuju, že vlastně byly třeba pozoráno to, že nějaké menší skvrny se k sobě přibližovaly a pak splnuly v jednu třeba. Přesně tak. To se děje na tom Jupiteru neustále. Dokonce se říká, že jedním z motorů té velké červené skvrny a té její vlastně dlouhodobé existence v Jupiterové atmosféře je to, že ona pohlcuje ty menší bouře. Aha. A získává z nich energii pro to, aby mohla tak dlouho přetrvávat. Jako to, že tam splývají ty různé tlakové útvary dohromady, a nebo že občas i ta velká červená skvrna některý z těch útvarů pohltí, to je zcela běžný jev. A ta atmosféra je nesmírně dynamická. Pokud bychom si dali tu práci a pozorovali napříč jednou nocí, tak bychom viděli, že se opravdu ty struktury v těch pásech mění. No a ví se teda proč, ale ona se pohybuje jakoby vlastně, ona teda není na jednom místě, jak jsme si řekli teda, ale vlastně evidentně je vlastně furt jakoby na stejné jupiterské šířce, tak. Šířce. Délka se mění, ale délka se mění, ale šířka zůstává. Ano, ona a ta délka se taky teda nemění nějak dramaticky. Na sever se nikdy nedostane. No, kdyby se podíval na moji práci z roku 1991, kde jsem analyzoval své kresbičky planety Promiň. Jupiter, tak by si zjistil, že takzvaná planocentrická délka velké červené skvrny se pozvolna mění. To byl můj objev. Ale ono to samozřejmě všichni věděli už předtím, jako já jsem to jenom jako ověřil. Duškův paradox. To nebylo Duškův paradox, to byl jako vlastně objev, který nebyl objevem. Bylo to Duškovo potvrzení bývalých objevů. Ale ty jsi jenom dohnal vlastně ostatní. Ano, já jsem dohnal svýma kresbama. A oni mezi tím zase utekli, ale. Ano, pak zase utekli, protože jak jsme viděli, tak dneska se jednoduchou fotografickou výbavou dá pořídit jako úžasný snímek planety Jupiter. Hmm. No. Děkuji za potvrzení. Ano. Tak abychom si mohli ilustrovat, kam tedy doba pokročila a jak jsme na tom pozorování planet pořád ještě docela amatérskými prostředky, tak se můžeme podívat na to, jak se dosahuje těch dnes velmi líbivých a detailních snímků planety, které vlastně zaplavily v poslední dekádě, nebo už vlastně téměř dvou dekádách internet, protože se ke slovu dostali i alespoň trošku solventní astronomové amatéři. Jde o to, že si člověk musí koupit dalekohled, který má průměr objektivu, řekněme, ideálně alespoň 20 a 30 cm. Měl by si koupit... To už v Lidlu neseženem. Měl by si koupit naváděnou montáž nějakou, tak aby mohl tu planetu sledovat a ona mu se trvávala neustále ve středu zorného pole. No a potom si musí koupit ideálně nějakou buď specializovanou planetární kamerku, ale teoreticky může třeba použít i nějaký menší kompaktní fotoaparát, který strčí za okulár toho dalekohledu. Kamera ta se naopak vkládá na místo okuláru a pořídit digitální záznam obrazu té planety a to kouzlo potom spočívá v tom následném zpracování. Když nám Michal otevře video, které je tam v adresáři pozorování, tak se podíváme na to, jak vypadá za těch velmi průměrných podmínek podoba toho Jupiterova kotoučku očima. V dalekohledu třeba očima, anebo taky při tom záznamu. Tady je Jupiter tak, jak vypadal v září letošního roku, právě pohledem nějakého 20 cm dalekohledu. Ten obraz je stranově i výškově převrácený, takže pokud by tam diváci tušili tu velkou červenou skvrnu, tak i tentokrát tam, budou mít přesně nahoře, tak ve středu kotoučku nahoře. Dokonce tam je vidět i dvojice těch Jupiterových měsíců poblíž kotoučku té planety. No a když se na to potom zaměříme a přesuneme se ke zpracování toho obrazu, tak bychom se dostali k úplně jiným snímkům. Tak, ale prosím tě, ještě než si ten obrázek zaostříme, tak mě napadá jedna věc, kterou si vzpomínám taky, že jsem rád s oblibou sledoval, a to, že ty Jupiterovy měsíce, kromě toho, že jsou vidět takhle na boku, že jo, tak tu a tam vlastně přechází přes ten kotouč planety, takže to je vidět. A dokonce, že vlastně i jsou viditelné stíny, které jako ten měsíc vrhá do té Jupiterovy atmosféry, že jo? Je to tak, je to tak.
i na to bychom se mohli podívat, pokud by se nám vrátil Michal, který teďka odběhl, a chybí ty obrazové materiály. Ale já to teda zkusím vlastně jenom... Michal musel jít omravňovat děcka, protože teda tady probíhá vedle školní... Tak, Michale, prostě nám zaostří nám Jupiter. Tak ne, ještě nebudeme zaostřovat. Zůstaneme, nebo dobře, tak Jupiter, tak jak byl na záznamu, se nám ztratil, ale teď si ukážeme Jupiter tak, jak vypadá po zpracování toho pozorování, už tentokrát správně výškově i stranově orientovaný. Mm-hmm. Takže ten původní záznam se dá proměnit poměrně jednoduše do nějakého takového výsledného snímku. Ano, to vlastně funguje tak, že člověk natočí video s nějakým vysokým frame ratem, to znamená potřebuje záznam, který je schopen pořídit velké množství snímků za vteřinu. Nazbírá, řekněme, několik tisíc takových snímků té planety v té nejasné podobě, nezřetelné, tak jak jsme viděli před chvílí. No a potom ty snímky nahraje do vhodného softwaru, který je umí zpracovat, a ten software vlastně udělá to, že ty snímky zanalyzuje, jednak je všechny zarovná na sebe, aby dokonale ta planeta snímek co snímek prostě seděla jeden ten snímek na druhém, a potom umí ten snímek, potom ten software umí automaticky vybrat snímky, na kterých je vidět co nejvíce podrobností. To znamená snímky, které byly co nejméně zatíženy tím seeingem, tím neklidem té pozemské atmosféry, nebo to konec konců může udělat manuálně sám ten pozorovatel, ale ty softwary už to dneska zvládají. No a řekněme, že třeba ze sekvence 10 000 snímků se vybere 1-2 000 těch nejlepších a ty se potom složí dohromady. A výsledkem toho složení je potom obrázek, který teď mají diváci před sebou. Jsou tam potom samozřejmě trošku upravené barvy, aby to odpovídalo lépe té reálné podobě Jupiteru. Dá se mírně zvýšit třeba saturace těch barev, ale každopádně je vidět ta obrovská moc toho skládání těch dílčích snímků dohromady. K tomu se dá použít volně stažitelný software, který existuje v různých variantách na internetu. Ta práce s ním je poměrně jednoduchá, no a odměnou za tu námahu probělých pár hodin a potom pár hodin zpracování je snímek Jupiteru, který samozřejmě dneska už nikoho nepřekvapí, ale na druhou stranu ještě před 20 lety by to bylo stěží dosažitelné pozorování. Já se zeptám, a zabývá se vůbec někdo takhle výzkumem toho, jak ta, co se děje v té Jupiterové atmosféře? Jo, jakože jsou to hezké obrázky, to jsme viděli, ale jako schromažďuje to dneska ještě někdo a nějak analyzuje, co tam teda probíhá. Tak máme sice nějakou družici, že jo, Juno, která tam lítá kolem, ale ta samozřejmě nefotí všechno a pořád, jako, je to zajímavé ještě vůbec takhle? Je to zajímavé, protože ti astronomové amatéři nebo poloprofesionálové, kteří sledují ten Jupiter noc co noc, tak oni slouží jako jakési takové předsunuté hlídky, kdyby se na tom Jupiteru dělo něco zajímavého. Protože třeba ze zkušenosti víme, a děje se to poměrně často, že tu a tam se na Jupiteru odehrají nějaký impact, ať už je to třeba kometa nebo nějaký meteorit, který vstoupí do té atmosféry, exploduje tam a nějakým způsobem tu atmosféru promění. Ty spaliny jsou potom třeba v té atmosféře obsaženy po dlouhou dobu, postupně se rozmývají. Ale samozřejmě profesionální astronomové a velké dalekohledy nemůžou co má zhledět na Jupiter, jestli se tam něco změnilo nebo ne. Takže ti to astronomové, kteří se baví tím, že pořizují snímky toho Jupiteru docela pravidelně, tak potom dávají vlastně echo těm profesionálním astronomům s tím, že podívejte se, teď na Jupiteru se něco stalo a pak se na něj zaměří i velké dalekohledy. Z minulosti jsou známy případy, kdy dokonce ten samotný impact byl v tom surovém videu vidět na tom Jupiteru, co by prostě jako zasvícení, takové drobné problesknutí. No a potom tam následně v těch místech se opravdu s odstupem času objevila rozmívající se stopa těch, řekněme, spalin po tom, co ten impaktor vletěl do té Jupiterovy atmosféry. Mám pocit, že k něčemu takovému došlo před pár týdny, dokonce nějaké události, nějak jsem probleskl to někde na internetu, že to někdo pozoroval. Rozhodně, nebo netuším, kdy k tomu došlo naposledy, to mě asi s ohledem na prázdniny minulo, ale důležité je, že k těm jevům dochází výrazně častěji, než jsme si mysleli. Dřív to bylo bráno jako něco výjimečného, dneska víme, že s odstupem jednotek měsíců k takovým vlastně zaznamenatelným jevům dochází a je to docela běžná záležitost. Tak a kdo viděl srážku komety Shoemaker-Levy 9 s Jupiterem a její důsledky, ať zvedne ruku teď? V roce 1994 to bylo. Mně bylo 9. No. To jsem ještě nevěděl, že tady budu sedět s váma.
Ne, to už jsem tady... se samozřejmě díval. To už jsem tady seděl. Jako zaměstnanec, to je hrozně. A dobře, a ještě než opustím Jupiter, tak jsou ty měsíce. Tak ještě se k tomu vrátíme k těm měsícům. Teď se podíváme na zpracování obrazu, tak jak ho produkuje a známý pozorovatel Jupitera Damien Peach, který to jsou to patří vlastně ke špičce těch pozorovatelů, kteří se zabývají Jupiterem. To maluje, ne? Na těch fotografiích je fantastické to, že tam tedy jde nejenom vidět obrovské množství detailů v té Jupiterově atmosféře, krásně prokreslených, ale že tam je mimo jiné už vidět dokonce i ty Jupiterovy měsíce, co by drobné kotoučky. Už to nejsou hvězdičky. A kdybychom to viděli v plném rozlišení, tak zjistíme, že na těch Jupiterových měsících jsou vidět ty útvary, které tam třeba známe z fotografií sond Voyager. Takže na tom jde vidět, že ta astronomie neuvěřitelně pokročila. A to jsou teda obrázky jakoby ze země pořízené? Jsou ze země pořízené. To jsou třeba obrázky na zahradě, pořízené ze zahrady, dalekohledem, jaký máme tady u nás na hvězdárně, výrazně tedy lepší planetární kamerou. A co je důležité, tak ten Damien Peach má mnohonásobně lepší pozorovací podmínky, lepší snímek, než my máme tady v Brně. Takže, a taky umí kouzlit s tím zpracováním obrazu. Ale každopádně to velmi dobře ilustruje, co všechno je vidět těmi pořád ještě amatérskými dalekohledy, doslova ze dvorku nebo z nějaké zahrady a čeho se dá dosáhnout tím vhodným zpracováním toho zaznamenaného obrazu. No a na tom obrazu... A tom taky dělá tím systémem, že teda se našlehá několik tisíc snímků a vlastně poskládá se to. Přesně tak. No a na tom obrázku vpravo nahoře je vidět takový tmavý flíček, okrouhlý, a to je stín jednoho z těch Jupiterových měsíců, který se nachází někde poblíž té planety. Uprostřed je vidět. Uprostřed je vidět taková okrouhlá skvrnka, přímo uprostřed toho kotouče. Světlá skvrna, že jo. No, a to je ten měsíc, ten stín. Aha. A to je věc, která je vidět zase v docela malých dalekohledech. Ty stíny žitě jsou tmavé, jak jsou velmi kontrastní. A opravdu je zajímavé pozorovat to, jak se ten světlý měsíček té planetě přibližuje. Potom se tam objeví ten stín toho měsíčku na té planetě. No a postupně samozřejmě se pohybuje po té planetě s tím měsícem. Jsou vidět i třeba různé zatmění. Jako bublinka taková trošku. No. Jsou vidět zatmění, zákryty těch měsíčků vzájemné a tak dále. Jsou to ukázky, které se dají předpovědět, takže si člověk může to pozorování naplánovat. Stejně jako třeba ty přechody té velké červené skvrny, na to jsou dneska kalkulačky na internetu, takže člověk nemusí jít k tomu dalekohledu s otázkou, jestli uvidí velkou červenou skvrnu nebo ne, ale může si vytipovat přesně ten čas, kdy se na ní chce podívat. Ano, to je vlastně důležité, protože tím, jak je ten pohyb té atmosféry rychlý, tak ta skvrna je vidět poblíž středu toho kotoučku jenom řekněme třeba hodinu před a hodinu po a potom se ty podmínky výrazně zhoršují, takže je dobré si to načasovat a konec konců ten rychlý pohyb atmosféry je také důvod, proč se musí pořídit tak velká kadence snímků během krátkého časového okamžiku, protože když bychom si to roztáhli třeba do hodiny, tak je problém v tom, že se nám ta atmosféra pohne a nám se ten obraz nepodaří složit, protože se nám rozmije. Takže půjdeme vstříc tomu seeingu, nikoli proti němu. Já jsem pozorovával zatmění těch Jupiterových měsíců, jakože jeden měsíc hodil stín na ten druhý a došel k zatmění toho měsíce. To jsem pozoroval očima. Jsi měl bohatý společenský život, že? Tak dobře, opusťme Jupiter. Pojďme, protože... máme původně za sebou a... No, skoro tři čtvrtě už. Teď už to bude rychle, protože no, bude nám vždycky obývat podrobnosti, které... No tak Saturn, ne? Saturn daleko hledu vypadá moc hezky. Rozhodně. No. Krásný. Tak ukaž tam nějaký obrázek. Já jsem se rozděžnil, jsem ho viděl teď, když jsme byli ve Ždánicích. Tak, Saturn dalekohled. Tady máme Saturn dalekohledu, zase perfektní pozorovací podmínky, velký dalekohled. Ale to, co je prostě pro Saturn to nejpodstatnější, Saturnovy prstence nebo Saturnův prstenec při tom pohledu malým dalekohledem. Tak a to vpravo nahoře je nějaký měsíc? Pardon. Ne to dneska. Ale teda, jako, takhle, je potřeba říct, že kdyby Saturn neměl prstenec, tak je to naprosto trapná, nudná, bílá kule, kde není nic vidět. To je pravda vlastně. Se o Saturnu, nebo o Saturnu se moc jako jinak nemluví, než se furt rozebírají jeho prstence, že jo? Je to tak.
Je to tak a je to mimo jiné způsobeno tím, že Saturn halí takzvaný metanový zákal. On má trošku jinak postavenou tu atmosféru než Jupiter, takže on tam sice taky má tu pásovou strukturu a rozhodně tam existuje stejné zonální proudění jako na tom Jupiteru. Opravdu tam ta vrstevnatost takto je pozorovatelná v jiných třeba oborech elektromagnetického spektra. Takže Saturn je taky plynná planeta. Je úplně stejný jako Jupiter, nebo velmi podobný, ale ta atmosféra je trošičku jinak postavená a nám vlastně ten plyn v těch svrchních oblačných patrech jako halí tu planetu, takže my tu pásovou strukturu nevnímáme s tolika detaily jako u toho Jupiteru. Mm-hmm. Ale přece jenom ten náznak nějaké si pásové struktury tam je vidět občas i v těch pozemských menších dalekohledech. No a pokud budeme mít dispozici přístroj, který má průměr objektivu kolem nějakých 50-60 mm a bude mít alespoň 30-násobné zvětšení, tak už v tu chvíli uvidíme kolem toho kotoučku ten drobounký prstínek. A samozřejmě čím větší průměr objektivu a čím také větší zvětšení, tak tím bude ten prstenec zřetelnější a zřetelnější. No a i u Saturnu můžeme pozorovat jeho měsíce, ten největší, který se jmenuje Titan, tak ten je vidět velmi snadno i v menších dalekohledech, protože je poměrně jasný, je to ta drobná hvězdička, která se tam nachází vpravo nahoře nad tím kotoučkem toho Saturnu, a pokud bychom měli velké dalekohledy k dispozici, průměr objektivu 20 a více centimetrů a někde tmavá obloha, tak přibydou ještě další z těch větších měsíců. Myslím, že docela daleko. Ale řekněme, že to je na prstek jedné ruky, když se spočítá. Tak je to akorát. No. To může být dál. Ještě možná podstatně je, že tam jsou dva takové zajímavé jevy. Jednak, že ta planeta vrhá stín na ten prstenec, že jo? Vpravo je takový uřízlej, tak to je vlastně stín, který vrhá planeta na prstenec. A potom taková ta mezera, že jo? Která je v tom prstenci. Tak ten stín, to je věc, která je docela nápadná i pro ty menší dalekohledy. No a potom to dělení v těch prstencích, taková ta tmavá drážka, tak to je věc, kterou někdy v roce 1675 jako první rozlišil ve svém dalekohledu pozorovatel Cassini. Po něm se tomu říká Cassiniho dělení. No a je to tmavá průlka v prstencích, kde je menší zastoupení těch částic ledových, které ty prstence tvoří. A těch průlk tam je samozřejmě víc. A pak ještě je takzvané NK oddělení, ale tato je nejnápadnější a ta je jako asi nejsnáze dostupná těm amatérským prostředkům. A zase můžeme se podívat na zpracované pozorování Saturnu teď ze září, kdy tam už nebude zřejmé tolik podrobností jako na obrázku Jupiteru, ale na tom Saturnu bude přece jenom vidět, že i v tomto případě to skládání toho obrazu nějaké podrobnosti přinese. Bude tam vidět trošičku náznak toho dělení. To vypadá jako nějaká indická kresba teda. Tak, oni trošku vystoupili tam víc nějaké kazy toho obrazu, ale je to prostě dalekohled, který je přece jenom pořád na takový druh planetárních pozorování ještě poměrně malý, 20 cm v průměru. Není nic světoborného a hlavně byly velmi průměrné pozorovací podmínky, ale na druhou stranu vzhledem k tomu, že tam ten obraz byl značně rozmitý a výsledkem je prostě takový snímek Saturnu, tak to zase prostě ilustruje akorát to, že tím skládáním obrazu se dá z toho vytáhnout výrazně více detailů. Je tam vidět i nějaký ten náznak té pásové struktury. No a co je důležité u toho Saturnu, tak je důležité, že ten výhled na ty prstence, na ten sklon těch prstenců se nám mění, protože tak, jak Saturn obíhá kolem Slunce ve sluneční soustavě, tak my díky tomu a Země obíhá kolem Slunce, tak v průběhu 16 let se nám mění výhled na ty Saturnovy prstence. My je vidíme občas z nadhledu, občas je vidíme z podhledu a občas to je vidět tam vlevo nahoře, se na ně díváme přímo z boku. A to je vlastně okamžik, kdy v těch menších dalekohledech ty prstence přestanou být zřetelné, oni jsou totiž poměrně uzoučké a ztratí se z toho zorného pole a potom vidíme ten Saturn tak, jak by vypadal bez těch prstenců, je to opravdu docela nudná planeta. Oni totiž ty prstence mají ty hlavní průměr nějakých 380 tisíc kilometrů, ale ta mocnost těch prstenců je spíš pár desítek metrů, takže k tomu, aha, jsou široké, tak oni jsou málo mocné, takže opravdu se můžou v určitých okamžicích ztratit a potom ten Saturn ty prstence po nějakou dobu nemá.
Já jsem kdysi pozoroval takový nějaký protisvit těch prstenců, když jsou z boku, tak tam potom vznikají takové zajímavé efekty různé. Ale to už si úplně představit. Já se to musím nastudovat do příště, pak prozradím, co jsem viděl. Musíš si podívat do svých pozorovatelských denníků. No. Nějak jako, když je to z boku, tak vlastně ono to odráží světlo sluneční, jako vlastně ty krystalky, a vznikají tam nějaké takové zvláštní efekty, ale už se to prostě nepamatuju, co to bylo. Že už je to teda jako 30 let, jako, tak to už. Dobrá, Saturn, jsem... ještě něco k Saturnu? Myslím si, že ne, tam je to asi všechno. Myslím si, že to je asi v principu, to nejpodstatnější jsme probrali, Saturnovy prstence a Cassiniho dělení, to by mohla být taková meta pro pozemské pozorovatele, kteří nedisponují obřími teleskopy. No a tak když bychom teďka šli po těch planetách, které nejsou večer pozorovatelné, ale jindy, tak řekl bych, že takovou planetou, která oplývá ještě nějakými detaily, je Mars. Určitě. Mars je planeta, u níž to s tím pozorováním je trošku složitější z toho důvodu, že Mars se zhruba co dva roky, ono to je něco málo přes dva roky, dostává do opozice a potom pozemští pozorovatelé mají na tu planetu dobrý výhled. Ale, což letos není. Ale záleží na tom, jestli v tom okamžiku té opozice je Mars v přísluní anebo v odsluní, protože dramaticky se nám mění velikost toho marsovského kotoučku podle toho, zatímco když je v přísluní, tak má průměr nějak kolem 14 obloukových vteřin, tak když je, ne, pardon, když je v tom odsluní, tak v přísluní je ten průměr toho kotoučku dvojnásobný. To znamená, velmi velkou měrou tam lítá jasnost a taky průměr toho kotoučku v dalekohledu a tím pádem i množství detailů. Takže nejdůležitější nebo z hlediska pozorování nejpřínosnější jsou takzvané velké opozice planety, kdy zkrátka má ten marsovský kotouček průměr někde kolem těch 28 uhlových vteřin, což už je srovnatelné třeba s Jupiterem. A v tu chvíli na něm můžeme vidět pár podrobností. Asi tím nejnápadnějším, čeho si všimnou návštěvníci doslova i na první dobrou, třeba tady na hvězdárně, jsou takové světlé oblasti marsovských pólů. Můžou být vidět buď jenom jedna z nich, anebo třeba i dvě najednou. To jsou známé marsovské polární čepičky. Zkrátka je to světlé zalednění v oblasti pólů, které v tom dalekohledu vypadá jako takové docela nápadné zjasnění při okraji té planety, takový flíček jasný. Je to krásně vidíme dole, že jo? A pokud by byly dobré pozorovací podmínky a dopřál nám to sink, tak můžeme vidět na Marsu i nějaké tmavší skvrny napříč tím kotoučkem. Ale ty skvrny neodpovídají kráterům, že? To je, ne. To jsou rozsáhlé marsovské planiny, které mají ne ani tak odlišné zabarvení toho povrchu, jako spíš různou strukturu toho povrchu, že jde spíš o to, jestli tam je jako jemnější písek nebo jako že různé, odráží sluneční světla, různé textury toho povrchu. Mm-hmm. A říká se jim, nebo označují se souhrně jako takzvané albedové útvary. To jsou vlastně různě jasné nebo tmavé fleky na povrchu toho pozorovaného objektu, toho tělesa, které reprezentují určité typy toho marsovského povrchu. No a u Marsu je ještě potíž s tím, že jak je to pouštní planeta, velmi suchá, tak se na Marsu objevují čas od času rozsáhlé prachové bouře. A když k takové prachové bouři dojde, tak potom tam prachová nevidíme bouře nic. Úplně zahalí tu planetu, pokud je to bouře globální a my nevidíme nic. Takže My jsme v roce 1989, to byla myslím velká opozice Marsu, tak jsme právě pozorovali lokální bouře. A to bylo viditelné, jako v dalekohledu. Jakože prostě se takový rozmazal kus toho obrazu. Jako dlouhodobě, ne? Jakože před očima na chvilku se rozmazal, pak to se zmizelo. Jako. To ne, ale jako to jsme pozorovali na tady. Jsem roce 89 pozoroval večerní hodinách maximálně, tak večerníček. No, a to já, už jsem, já už jsem dělal tenkrát špičkový analogový výzkum planet. Mm-hmm. Ale jo, jako bylo to hezká podívaná, tam ještě bylo zajímavý, že taky vlastně Mars mění, nebo ne, jeví fáze, protože kus prostě jako byl vlastně byl ve slunečním stínu, takže někdy to nebyl úplně celý kotouček kruhový. To myslím, bylo že až 20% toho kotoučku může chybět. Takže to bylo takový jako, že kusek, že byla taková šiška, to bylo moc hezky. A vím, že jsme se tenkrát snažili i ulovit ty dva měsíce Phobos a Deimos, ale to se nám nepodařilo, protože jsou slabý strašně.
Respektive oni by asi byli pozvatelní osamoceně, ale jak jsou v té marzovské záři, utápí se marzovské záři. Jo. Ale pamatuju si, to jsem četl, že snad v roce 1971, to jsem teda se nedíval na planety, a tak vlastně letěly k Marsu nějaké sondy a problém byl ten, že na polobě byla ta globální prachová bouře, že celý Mars byl vlastně mlhavej, že vlastně na celé planetě byla velká písečná bouře a oni pak měli problém s přistáním, ty sondy. Aha. Nic neviděli. Co neviděl kvůli tomu. Takže ten Mars jako je zajímavý, ale je pravda, že ta na Jupiter na Saturn nemá. Nebo ono to říct, lze to říct i jinak. Jupiter a Saturn je sázka na jistotu. Tam v podstatě, když vytáhneme dalekohled a podíváme se na ty planety, tak vždycky, se na co vždycky něco uvidíme. Ať už prostě je Jupiter a Saturn v opozici nebo ne, vždycky je na co se dívat a limituje nás opravdu jenom velikost dalekohledu a nekvalita té pozemské atmosféry. U Marsu tam velmi silně záleží na tom, v jakém postavení vůči planetě Zemi ta planeta je, nebo jak daleko od planety Země se Mars nachází a opravdu ta okna pro dobré pozorování Marsu se otvírají jen tu a tam a navíc ještě můžou být poznamenány třeba výskytem té prachové bouře. Takže Mars je určitě zajímavá planeta, na jejím škotoučku lze tu a tam něco vypozorovat. Zase pokud bychom pořídili záznam, poskládali ty snímky dohromady, tak získáme úplně jinou podobu Marsu, bude tam těch detailů mnohonásobně více. Ale tím vlastně okem tam toho moc, no, toho příliš nevyčteme a jak už říkal Jirka, tak úplně mimo běžné prostředky je pozorování marsovských měsíců, ty jsou prostě velmi slabé, nebo ne tak slabé, jako spíš, že se utápějí v té záři té samotné planety. Tak, dobře, obozme Mars, ještě asi zůstaneme u těch planet jakoby v vnější části sluneční soustavy, a to je Uran a Neptun, ale tam budeme asi rychlý, ne? Tak to bude jednoduché, no to hezky ilustruje velmi, řekněme, jak není to správné slovo, já mám ilustraci, na které je vidět kotouček Uranu a Neptunu, tak jak by byly vidět v dalekohledu za dobrých pozorovacích podmínek. Ale i toto je ještě velmi jako favorizovaný stav oproti tomu, jak by to asi člověk viděl ve skutečnosti. Ty kotoučky jsou nenápadné, mdlé, je tam opravdu trošku vidět to zabarvení, řekněme, že ten náznak, nádech nějaké modrozelené, člověk v tom dalekohledu uvidí. U toho Uranu jednoznačně, u Neptunu je to výrazně horší. Já jsem trošku naddimenzoval ty kotoučky těch planet při pohledu menším dalekohledem i tu barvu, protože samozřejmě jinak by tam nebylo vidět vůbec nic, ale to, že prostě je ten kotouček patrný, nebo že člověk nevidí hvězdičku těch planet, ale vidí kotouček, to je jednoznačné a i u toho Uranu jde vidět prostě jakýsi ten nádech do té modrozelené, to tam prostě jako v těch dalekohledech vyčíst lze. Ale jinak ale to je tak všechno. To je tak všechno, jak jsou ty planety tak daleko, že na nějaké pozorování jednoduchých měsíců nebo prstenců, které jsou navíc velmi tmavé a malinké, tak, nebo spíš úzké, tak toto prostě rozhodně není, takže tam opravdu budeme rádi za ty kotoučky při pohledu dalekohledem. Já jsem se chtěl dostat ještě k Venuši. A no to se dostaneme na závěr, protože Venuši je vidět. Až na, jako teď tečka. Merkur. Tak Merkur tím pádem. Tak Merkur. Tak jo, tak Merkur, ono to je ostatně podobné té Venuši. Ty planety můžeme vzít tak, dohromady. Tak začněme dohromady. Merkurem. Jsou to planety, kterým se říká vnitřní, protože obíhají kolem Slunce blíže než planeta Země a tím pádem se na pozemské obloze od toho Slunce nikdy příliš nevzdálí. Merkur ten se dostane do úhlové vzdálenosti nějakých od 28 stupňů maximálně od Slunce na nebi pozemském. Venuše tam je to nějakých 48 stupňů. A to dost omezuje ta pozorování u Merkuru extrémně, protože to znamená, že ta planeta je vidět krátce buď po západu Slunce, za soumraku, anebo před východem Slunce. Tím, že se od toho světlého slunečního disku na tom nebi nikdy nevzdálí. Takže Merkur velmi často pozorujeme na světle pozemské obloze, ještě soumrakové. No a je to planeta, která může ukazovat celou škálu nebo plný rozsah fází od toho plného kotoučku, tedy tak říkajíc úplňku, a až po velmi uzoučký srpek. A my můžeme ten Merkur pozorovat zhruba co dva měsíce během nějakého okna 14 dnů, buď na té ranní nebo na té večerní obloze. Tak
takže na něho máme mnohokrát do roka poměrně dobrý výhled. Je to planeta, která se dá pozorovat velmi snadno, dá se najít i trédrem na obloze, nebo trédr nám pomůže samozřejmě vidět i očima na soumrakovém nebi. No a podobně na tom Venuše, co se týče nějakých detailů. Akorát, že Venuše teďka můžeme pozorovat, že? Akorát, že Venuše teď můžeme pozorovat na ranní obloze. A Venuše, tím, že se vzdaluje víc od Slunce na pozemské obloze než Merkur, tak také zapadá mnohem později po Slunci, anebo vychází mnohem dříve před Sluncem, takže ji můžeme pozorovat i na tmavé hvězdné obloze po velmi dlouhou dobu. Nezřídka můžeme Venuši vidět ještě třeba na nebi kolem půlnoci za těch mimořádně dobrých období viditelnosti. No a to znamená, že poutá silně pozornost, protože to je po Slunci a Měsíci vlastně nejjasnější přirozený nebeský objekt. A díky tomu, že je tak jasná, tak je dobré ji pozorovat spíše během toho soumraku, anebo dokonce na denní obloze, protože když je noc, tak ten nadměrný jas v kombinaci zase třeba s nějakým sníhem, neklidem pozemské atmosféry, tak to prostě rozmaže. Že nám to rozmaže a že ta planeta hraje všemi barvami i vlivem lomu jejich nebo paprsku světla v pozemské atmosféře může získávat nejrůznější barevné kontury, zvlášť když je nízko nad obzorem, takže může mít jeden konec zabarvený do červena, druhý třeba do zelena. Na té denní obloze, a zase to ilustruje ten obrázek, je vidět velmi pěkně, je vidět jako pěkný srpek, tak to je Merkur a my skočíme na Venuši. To je Venuše, která je vidět jako velmi tenonký srpeček a tady je prostě oproti tomu modrému nebi a tohle podle mě věrně docela ilustruje to, jak tu planetu v tom dalekohledu vidíme. Je teda fakt, že oproti Jupiteru a Saturnu je tohle teda fakt nuda. No v podstatě, že jo, Jupiter, Saturn, trošku Mars a zbytek je nuda. No, a jak se to vezme? U té Venuše tam díky tomu, že má atmosféru, tak samozřejmě občas se můžou vyskytovat nějaké velmi výjimečné třeba záhyby nebo prohyby na tom rozhraní té tmavé části toho kotoučku a té osvětlené, protože to světlo se určitým způsobem v té atmosféře láme, rozptyluje, takže tam může se objevit třeba nějaká nerovnost. Jako není to nic ohromujícího, spíš je to třeba jeden z důkazu toho, že Venuše má atmosféru. No a já nevím, jestli to tady zmiňovat, protože to je věc, které už se nikdo z diváků tady jako sedmi krásek nedožije v případě Venuše, ale jsou to přechody planety přes sluneční disk. Zase tam k tomu máme obrázek, protože tu a tam se stane, že jak Merkur, tak Venuše mohou přejít přímo před Sluncem na pozemské obloze. Venuši už nikdo neuvidí. Venuši už nikdo neuvidí, tam je to tuším, že někdy 2100, za 100 27, let. To už nikdo neuvidí a ilustruje to ten obrázek napravo, tam jde vidět tu Venuši, tu její siluetu, jako ten sled těch velkých tmavých skvrnek té dolní části Slunce. Merkur ten je mnohem menší, takže tam jsou to spíš takové drobné tečky. A u toho Merkuru to nastává častěji, tam tuším, že to bude rok 2032 nebo 2035, kdy budeme mít možnost opět pozorovat přechod Merkuru. Tak to se ještě dožijeme, Merkuru. To já se schválně podívám, je to 13. listopad 2032, kdy bude opět Merkur přecházet před Sluncem. Když bude pěkné počasí. Když bude pěkné počasí. Bude listopad, takže to bude asi takové nejisté. A to asi všechno, ne? Tím jsme jako vyčerpali planety, ne? Nebo ne? Chceš ještě něco? No jiný další už nejsou. Ne. Planety. A jako, i kdybychom jako vzali nebylo s Pluto, tak jako to tam neuvidí jistinou než jako hvězdičku, že jo? Tam není tak. No tak jo, tak... Tak děkujem. Tak děkujem. Tak jako, přátelé, dívejte se na planety Jupiter, Saturn večer a ráno Venuše. Zkuste dožít do roku 2032, abyste viděli přechod Merkuru přes Slunce. Ono to teda není moc dramatické, že tam se prostě objeví černá tečka, která pár hodin poleze přes sluneční kotouč a to je všechno. Já myslím, že v kontextu a pak bude zataženo a bude klid toho, stejně. O čem jsme se tady celou dobu bavili, tak si myslím, že to je jedna z těch jako nejdramatičtějších událostí, co můžou pozorovatelé planet vidět. Jako musíme to zasadit do toho správného kontextu, protože když bychom se na to asi podívali jako s odstupem běžného smrtelníka, který úplně neholduje astronomii, no, tak si myslím, že si budou všichni ťukat na hlavu, proč se někdo snaží v době umělých družic tak podobně spatřit nějakým jako malým dalekohledem někde nějakou mlhavou sklonku na Jupiteru. Takže. Protože to je krásné. A to nepopírám. A je to příroda. Že to tak skutečně je pravda, že to není AI. Jako umělá inteligence, AI jsem myslel.
Je to tak? Je na čase skončit. Děkujeme moc krát, že jste se dívali. Janu Píšalovi děkujeme za to, že díky přišel. Honzo. Díky moc. Díky za pozvání. Mějte se a těšíme se za týden. To budeme probírat měsíc. A budeme mít spoustu zajímavostí. Měsíc přijde Pavel Gabzil. Tak se mějte hezky a na viděnou. Čau.